16. října 1819 se v Manchesteru sešel dav. Dav 60 tisíc mužů, žen a dětí, který vyžadoval reformu parlamentní reprezentace, a jak už z názvu a z období, ve kterém se nacházíme, je jasné, požadavky se nesetkaly s vlídným přijetím. Dnes si povíme, co předcházelo masakru, jak probíhal a samozřejmě, co bylo jeho důsledkem a dědictvím. Stejně jako většina Evropy, je britské impérium vyčerpáno po napoleonských válkách. Důsledky konfliktu sebou přinesly například vysokou nezaměstnanost, umocněnou špatnou úrodou. Situaci dále zhoršovaly cla, která uvalil parlament na dovoz kukuřice v rámci tzv. Corn laws. Stejná cla například byla spolučinitelem hladomoru v Irsku mezi lety 1845 až 1852. Ještě jednou připomínám, bavíme se o začátku 19. století, o období průmyslové revoluce, kde demokracie byla teprve v počátcích. Jen pro představu, tak v rakouském císařství plnohodnotný parlament vznikl až v roce 1861. V roce 1819 britském impérium mělo volební právo pouze něco málo přes desetinu mužů. O volebním právu pro ženy se ještě mnoho desítek let nemůžeme ani bavit. Na průmyslovém severu, který v té době stál hlavně na textilním průmyslu, mělo volební právo ještě mnohem méně mužů. A právě ten byl nezaměstnaností a zdražujícím jídlem zasažen nejvíce. Ničemu nijak nepomohly těžké podmínky v továrnách. Masakru předcházely petice a jiné podobné shromáždění jako to, o kterém se dnes bavíme. Ale všechny byly odmítnuty a shromáždění rozehnány, i když s tím rozdílem, že se to obešlo bez mrtvých a vážně zraněných. Ještě než se dostaneme k masakru, je potřeba zmínit, že události, o kterých se dnes bavíme, nejsou dlouho po francouzské revoluci roku 1789. A mnozí aristokraté toto měli stále čerstvě v paměti. Obávali se jakobinského povstání. Dav se sešel na St. Peter's Field za účelem pokojného reformního protestu. Dav byl neozbrojen a nesl pouze po domácku vyrobené prapory, nesoucí například hesla pro zrušení cel na kukuřici, nebo hesla daně bez reprezentace jsou nespravedlivé a tyranické. Bohužel pro ně, místní magistrát z většiny stál proti podobným reformám a demokracii jako takové. Magistrát totiž značně podporoval současnou vládu. Hlavní postavou dneška je Henry Orator Hunt, také známý jako šampion lidu. Hunt požadoval volební právo pro všechny muže a všechny ženy. Po začátku proslovu Hunta se magistrát rozhodl jednat a povolal si na pomoc 15. husarskou, profesionální vojsko, a dobrovolníky z Češíru. Samotná jednotka byla nepřátelská vůči davu. Husaři, kteří si nabrousili své šavle před útokem, najeli do davu a násilně ho rozehnali během 10 minut. Celkem 15 lidí bylo zabito, ať už kvůli srážce s koňmi nebo kvůli zraněním způsobeným přímo šavlemi husarů. Jen pro zajímavost byl zde zabit i John Lees, veterán z bitvy u Waterloo, nebo Sarah Jones, která byla v té době matkou 6 dětí a těhotná. Kromě těchto zmíněných bylo dalších více než 6 zraněno. Novináři pak incident nazvali Petrolu Massacre, právě podle významné bitvy u Waterloo. První tak událost nazval James Rowe z Manchester Observer. Následky, které jsou nejvíce přímé, jsou nepokoje v ulicích. Z nich nejvážnější byly ty, které se odehrály na New Cross, kde vojáci vystřelili do davu, který chtěl zaútočit na obchod. Majitel tohoto obchodu, jak se dav domníval, si vzal jako suvenýr jeden z praporů ženského reformního hnutí. Další menší nepokoje se odehrály v Macclesfield anebo v Oldhamu. Peterloo bylo první setkání, o kterém psaly i velké noviny, takže se mohla informace šířit dál do velkých měst, jako je Londýn, Leeds nebo Liverpool. Také události inspirovaly mnoho tvůrců poezie, jako třeba The Mask of Anarchy od Percy Bysshe Shelley. První odpovědí vlády na události bylo vydání The Six Acts. Ten zakazoval početná veřejná setkání, nošení praporu z hesly a šíření novin. Henry Hunt byl zatčen a vězněn 2 roky, stejně jako mnozí další reformátoři. I přesto, že byl dav násilně rozehnán, tato událost významně pomohla dalším reformám. Členové všech tříd, ať už dělníci, obchodníci nebo vzdělané obyvatelstvo, byli šokováni brutálností, s kterou bylo zasaženo. Do hnutí se začali přidávat i podnikatelé, majetní, a poprvé mělo hnutí významný počet mužů střední třídy, což například nepřímo vedlo k založení novin Manchester Guardian. Toto celé pak vedlo ke Great Reform Act 1832, který zajišťoval volební právo velké části mužů. Děkujeme vám za zhlédnutí našeho videa. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A jestli máte zájem o více podobných videí, určitě nám zde zanechte odběr.